Nazdar, hele, jsem se rozhodla, že v příštím životě budu normálně u městské policie. Když to tady čtu, tady v našem českoskalickém kecálku, českoskalický kecálek, já si myslím, že všechny města mají svůj kecálek. Aha. Takže opravdu jako to chceš. Ahoj, čauky. Mildo, příští životy se dáme k městské policii. Tak, oni tady psali totiž, co všecko dělali. Takže třeba, poslouchejte mě, 1. března, to je už z března, jo? 1. března přijeli strážníci oznámení, které se týkalo otevřené hlavní brány ve sběrném dvoře. Takže městská policie řeší otevřenou bránu ve sběrném dvoře. Kontaktovali pracovníka technických služeb, který přijel bránu zase zavřít. Představte si to! To by normálně klidně mohla udělat i cvičená opice. Na to nemusíš být městský policista. Nazdar, Davida. Kolik letadel? Pá, píps. Tak, další, 4.3., čili je vidět, že 2.3. a 3.3. nedělala městská policie, ale vůbec lautr nic. Až teprve 4.3. asistovali strážníci hasičům a záchrance při vyprošťování poraněného muže z montážní jámy v garáži. Co to bylo za debila, který se vožralej spad do montážní jámy? To nevymyslíš. To je jako opravdu, ženská má kočár a ještě táhne koloběžku. Jednoho kočáru, druhej na kočáru, koloběžku v ruce, je tlustá jako prase. Víte, co je nejhorší? Když řeknete někomu, že je tlustý jako prase, tak se naprdnou. Ale víte vy tlustý lidi o tom, že vy nemusíte být tlustý. Vy můžete klidně jako zhubnout. Takže se neurážíte, když vám někdo řekne, že jste tlustý. Jo? Vy nemusíte být tlustý. Můžete prostě úplně normálně zhubnout. Čauky! Ahojky, že jo? No, takže dál. 4.3. naopak měli normálně strážníci alarm. Téhož dne opět asistovali tento, a oni furt jenom asistujou. U porodu, u tamhle toho, u kde čehos. Tohle to mám nějaký lišej. To léčím, nebojte se, léčím se. Jsem nesmělý, ale léčím se. Takže asistovali hlídce policie České republiky u cyklisty v podnapilém stavu. Vožralej cyklista jezdí tady na silnici. Chápeš to? Celou věc dořešila hlídka policie České republiky. Doufám, že byl zatčen a odsouzen k trestu jízdy na kole do Prahy a zpět. Hele, pamatujete na Berlín-Praha? Berlín-Praha-Varšava? Varšava-Praha-Berlín? Pamatujete se na Berlín-Praha-Varšava? Yeah! Alarm! Jo, takže 5.3. pozor, 5.3. pokračujeme. Co pak tam píšete? Ty pamatuješ? No. A tvoje bába to taky pamatuje. Pakliže není v Alzheimer centru. To taky může být v Alzheimer centru. Tvoje babička. Tvoje babička si to taky pamatuje. Nebo tvoje babička taví hovno? Znáte ten vtip? Je krásný vtip. Zeptá se učitelka dětí. Tak co dělá tvůj tatínek, Pepíčku? Můj tatínek taví železo. A babička? Babička taví hovno. To bude asi ten případ, že jo? Káťo, děkuji ti za sedíčko. Takže to tady nějaký user. Tak. 5.3. se na strážníky obrátila tísňová služba.
Tak a teď si dávejte pozor. Která se nemohla spojit se svým klientem. A víte, co ten klient? On si zapomněl vypnout letecký režim. Letecký režim zapomněl si vypnout na mobilu a z toho důvodu nebylo možné se mu dovolat, ty vole. To se tady řeší přes půl republiky, sem, tam, za naše peníze. Městská policie se platí z mých peněz. V odpoledních hodinách ten samý den řešili strážníci bezdomovce, který dělal nepořádek na parkovišti u autokempu. To určitě nebyl bezdomovec, to byl prostě jenom nějaký tamhle, že nemohl nalíst svůj stán. Hlídka s ním vše vyřešila na místě. A to by mě zajímalo, kam ho teda uklidili toho bezdomovce. Bezdomova. Bezdomovník. Po rusky bezdomovník. No? Co? Kam ho dali toho bezdomovníka? Jenčko, taky. Ahoj, Leo Blanka. Hezký. No čtu, no ale jako víš co, ještě to není ono. Včera normálně žiletky. V odpoledních hodinách ten samý den, ty policisti se nezastavějí. Oni se nezastavějí. Lítají od zásahu k zásahu. Kdyby měli ty, tenhle ten furt jenom si kupuje pivo. Vždycky jde pro 3 flašky, jde zpátky. Furt chodí jenom pro pivo, tenhle ten, to je alkáč normálně. V odpoledních hodinách ten samý den řešili strážníci zase bezdomovce. Aha, to je on. Pardon, to je to stejný. Dne 6.3. řešili strážníci odložené palety na jedné z místních komunikací. Kde se tam ty palety vzaly, to nikdo neví. Řešili to. Hlídka vypátrala majitele a ten palety odklidil. Palety. Bylo by fajn, kdyby ty palety přivezli k nám, protože palet, viď, Káťo, palet není nikdy dost. Takže jestli máte nějaké palety, přivezte je k nám. 7.3. odklízeli strážníci použité injekční stříkačky. Ne, Káťo, k tobě, ke mně. Jednu k tobě, jednu tak, sem tam. Emil, čau. No, takže, má ještě, ty Káťo, ještě, že je máme. Ano, náhrdelník, to mi dala sestra. Prej, že jsem plochá, tak to nechceš vidět. No, takže mě by zajímalo, ale kde odklízeli ty použité injekční stříkačky. Jestli někde na zdravotním středisku, no tak to asi jo, ale jestli je odklízeli někde v parku, nebo na hřbitově, nebo tak, nebo u nádraží, tak to by měli taky napsat, kde? 8.3. to byl Mezinárodní den žen. Takže řešili strážníci opilého muže, zase chlastá, který usnul na jedné z laviček. Opilý muž usne na lavičce, oni to musí řešit. Chápete to, jo? Sledujete to, jo? Strážníci muže probudili a ten následně odešel. Po chvíli však usnul na jiném místě. Takže takhle asi. Po chvíli však usnul na jiném místě. Tak to normálně, heleť, jako tyhle ty strážníci se nezastavějí. Janečku, já tě mám taky ráda. Ale pozor, tam nebyla tečka, tam byla jenom čárka. Po chvíli však usnul na jiném místě, čárka, kde při pádu poškodil 2 květináče. To je prdel. Vzhledem k tomu, že si pádem přivodil menší zranění, předali ho strážníci do péče rychlé záchranné služby. Takže o jednoho vožralce se tady stará půlka republiky. Jo? A představte si to, že ty naši strážci pořádku viděli, jak jsem vyjebala s tím bezdomovcem před
naším svatostánkem na Staroměstském náměstí a strašně moc se jim to nelíbilo. Nelíbí se jim to, když vyprcáte tamhle s nějakým bezdomovcem. Že jo, děkuji, mám krásné řasy. Takže tak, 9.3. v pozdních nočních hodinách, oni se nezastavějí, od rána do večera furt, Káťo, něco řešej. Hele, proč ty ses nestala doprčit s městskou policejní stanicí, hele? V pozdních nočních hodinách opět strážníci řešili opilého muže. Jo, takže to byl opilý muž 8.3., 9.3., který usnul před svým domem, ale naštěstí usnul před svým domem. Hlídka muže doprovodila domů. Ty kráso. Káťo, umíš si představit, co bys to měla za život, kdybys byla tady MP3? Káťo, ty to nemůžeš vzít tady MPčko, teď na to máš papíry do prčic. Teď bys jenom tamhle občas nějakému to... Ne, to mám jenom tady. Jo, Káťo, zauvažuj o tom. Ne, to je totiž umělá hmota tohleto. To je umělohmotný. Takže to bylo 9.3. Buď se tady řeší nějaký alkáči, nějaký bezdomovci, já nevím. Teďka přeskočili, docela 4 dny přeskočili. 4 dny měli, není pozdě, Káťo, není nikdy pozdě. Káťo, nikdy není pozdě. Nikdy není pozdě. Neříkej hop, dokud si nepřeskočila bránu. Tak, takže 9. řešili v pozdních nočních hodinách. 10. neřešili nic, 11. taky nic neřešili a 12. taky neřešili nic, což jako je šlechtí. O, ale pozor, 13.3. řešili, což jako je šlechtí. O, ale pozor, 13.3. řešili,